Ahoj, opět se hlásí doktor Rozet s dalším dílem z hry Siege Survival Gloria Victis. Tak, my jsme ve dvou, hele, my máme dva lidičky tady. Máme špinavou vodu, šestkrát špinavou vodu. Ty bláho, to bude mít takovýhle zásoby špinavý vody. Zajímavý. No, Viator, já jsem chtěl říct Flint, ale Viator je děsně unavený. To bude problém. A tahle slečna je děsně zraněná. Badly wounded, tak jí dáme tuhle bandáž, to je lepší bandáž. A ona má horší zranění, takže to tak k sobě nějak jako sedí. Takže to je fajn. Máme jednu postel, to taky docela asi ujde. A teď musíme zjišťovat, co musíme dělat vlastně, protože já už si to zase nepamatuju do prčic. Repair the cog, což je ta loď, jo, to musíme upravit, to je náš cíl asi takový hlavní, nejspíš tady. Co musíme udělat, to je dobrý, jakože vám to tady teďka... píše, a give medicine to Demetrius. My máme tu medicine, že jo, to je tohle stop. Takže teď mu asi půjdeme dát tu medicínu a uvidíme, co se s tím stane. On je tady, že jo. Kurňa, škoda, že se vám nezobrazí, když už jste tady měli nějakou tu interakci, tak se vám nezobrazí místo toho interakt, co to je za tu interakci, jo? Takže to je Demetrius třeba nebo něco. Tak, Demetrius, jasný, medicína, dej mu medicínu. Ty kresby jsou prostě krásný, se mi líbí. To je moc pěkně udělaný. Moc pěkně. To je fakt hezký. Seš, sotva jsi schopen probudit Demetria na kritický moment, ale konečně si vezme lék. Sice bude trvat nějakou dobu, než se znovu jako uzdraví. Ale už teď si můžeš být jistý, že se o něco méně klepe nebo třese než před chvilkou. Nechť ho bohové zachrání. Okay, cool. Dobrá, hele, Demetrius. Hej, on je tady, super. Počkej, tak on je nemocnej, to má blbý. Zpátku jde Viator, pač je unavený, a Demetrius půjde... Počkej. Je tady. Ne, já se tady nedozvím z toho, kdo má... Capacity of the character backpack -1. Okay, -1. Eating plus, ok, healing, ajej, fighting, a ty, healing, building, drinking, ajej. Já nemám nikoho s tím, hlavně já tady se nedozvím, by bylo fajn si přečíst jejich příběhy, ale to se mi úplně upřímně teďka moc nechce, ale by bylo, škoda, že já tady nevidím, jaký mají sloty do, na inventář, abych viděl, koho jako koho šetřit teďka, aby mohl jít v noci a koho zaměstnat. Dobrá, no. Ty jsi lehce nemocnej ještě, tak ti dáme ještě tu bylinkovou medicínu. A jinak budeš ale makat. Asi. Jo, ona tady bude stavit postele. Já potřebuju postele možná teďka, co? Dvě asi už. Ještě počkáme. Ale škoda, že ji nemůžete poslat spát na zem. Oh, on už je útok. Počkej, on už je útok. Wait. Můžu poslat tu cihlu? No, počkej, já ji možná potřebuju na stavbu. No teď s tím asi nic neuděláme. To tak hra asi zamýšlí prostě, no. Co se dá dělat? Já upřímně nevím, kde tady co je. Mimochodem. Jo, tady je to stavění. Já jsem se chtěl podívat, co potřebuju na stavbu. Jesus, já se tady nedokážu zorientovat teďka. Navíc po dvou dnech, co jsem natočil to první video, tak teď vůbec. Sušička, komposter. My budeme potřebovat workbench, my budeme potřebovat shop, my budeme potřebovat... Workbench je první, protože budeme potřebovat ty nástroje. No a na to potřebujeme cihlu, takže musíme počkat, až bude cihla jedna. A kolektor budeme potřebovat, ne, kolektor. Zlepšit kitchen. Okej. Okay.
Dáme sušičku aspoň teďka na začátek. Mimochodem, tady není past na krysy. Není tady past jako žádná budova, kde byste získávali jídlo. Ok, ok, tohle chce cihlu. Jednu cihlu, cihly tam děláme, myslím, že jo. Takže to nesmíme poslat pryč. Butcher Stable to jsme udělali. Workshop, na to potřebujeme nástroj, nástroj. Tohle můžeme udělat. A tohle můžeme udělat, ale to nechci udělat, to je zbytečný. Tohle potřebujeme upgradeovat. Na upgrade potřebujeme spoustu věcí, ok. Spoustu cihel, tady potřeba spoustu cihel, ty bláho. Ok, ok. To bude za chvilku, snad ještě teďka? Asi to pustíme, pač já nemám moc co dělat teďka. Vyloženě. Co ta postel? Wow. Co ta postel? Chci ji postavit? Tady by mělo být bezpečno, ne? No, tam by mělo být taky bezpečno. Jo, dobrý. Tak, bitva pokračuje, ok, hele. Pojď to vzít. Výborně, dvě cihly z toho jsou. Ok, hned tam hoď další. To myslím, že jde materiál. Teď já nevím, kolik potřebuju materiálu na stavbu dalších věcí. Okay. Dobrý, tady nepotřebujeme žádný materiál, tady nepotřebujeme žádný materiál. Tady potřebujeme materiál, ale to dohledáme snad už. Butcher Stable nepotřebujeme. Ok, takže materiál teďka nutně nepotřebujeme. Dobrá. Pojď tam dát tohle. Pojď postavit tohle. A můžeme postavit tu postel? Protože já ji asi budu potřebovat. Máme nemocného, zraněného a unaveného. Jeden, dva prostě musí jít do postele, jinak se to bude zhoršovat. 17-20, to je hnus. Bitva skončila. Tři zraněný, dva nemocný, si děláte srandu. Holy shit. Dva nemocný můžeme vyřešit. Dva nemocný můžeme vyřešit, to není problém. Ty zraněný, tuhle základní bandáž bych si rád nechal pro sebe. Jaj. Říkám si, že jsem měl možná pokračovat v tom scénáři. Jo, počkej, na ryby, na maso jsou tady ryby vlastně, jo, na maso jsou tady ryby. Už mi to dochází. Že jsem měl možná hrát zpátky tam ten scénář. Že jsem měl hrát zpátky tam ten scénář, protože tady tohle je fakt jako úplně jiný. Tohle je fakt úplně jiný. Vodu, to já nepotřebuju, ty bláho, já potřebuji jídlo, já nemám jídlo. Jako my to přežijeme teďka ještě. Bez jídla. To zase jako není takový problém. Tohle potřebuju, a na to potřebuju ty fibers, jop. Budeme potřebovat luky, teda šípy. Okej. Okay. OK. A lopata je až po upgradeu. Upgrade potřebujeme. Upgrade je levný, protože upgrade nic moc nepřináší. Tak, cihla. OK. Tak, pozor. Kolik potřebujeme cihel na další stavbu? Že máme jednu navíc, tu můžu poslat. Aha, co jsme chtěli dál? Workshop. Nepotřebujeme cihlu. Nepotřebujeme. OK. Jednu cihlu můžeme poslat. A můžeme... Jo, počkej, já mám vlastně tu mrtvolu na to jídlo. Ježiš, já mám ten karkas. Super. Takže jednu cílu můžeme poslat a ty dvě medicíny můžeme poslat. OK. To bych chtělo. Bum. Tak. To pošli. Tady lítá z hradu ze strany na stranu. Ostatní. Viátore, ty jsi už hotovej. Pojď. Aha, to není on. Ježíš, to je trošku pitomej. Jo, aha, já ho mám označený, jo, okej, tak to jo.
Zase na druhou stranu. Tyjo, ty kozy, ty mají mlíka. To je masakr. Dobrá, my budeme potřebovat nástroje, budeme potřebovat železné cihličky, budeme potřebovat ty kotlíky, ale naplněný něčím, a budeme potřebovat asi dechtem možná. To se natírali ty trámy, ne, to lodě, do toho, aby to se nezničilo to dřevo, já nevím, to nerozumím. Jo, to je asi všechno, hele. Jo, takže to musí přejít až do konce. Je to jedno, že to přijde k tomu sluníčku, okej. Okay. Těžce zraděná, kolik? 8 slotů, 7 slotů. Ten je nemocný. Já je chci vyléčit, aby byli vyléčený. Okej. Okay. Vyléčíme a půjdeme tam s viátorem, hold. Se dá dělat. A skautovat nepřátelské linie. Tyjo, že by šel... aspoň Demetrius skautovat. A jo. Hele, musíme. Se dá dělat. Tak jo, pojďme sem. Tohle je fakt šílený. Louč zatím asi brát ne... Já mám dvě ty mrtvoly. Wow, ok. Dobrá, pojďme na to. Můžeme jít teďka dolů třeba? Nemůžeme, tam je to zasypaný. Ok, budeme potřebovat. A nahoru? Můžeme jít nahoru. The Sun Palace. Sluneční palác. Tady bude asi slušná výheň, co? Hele, cihly a... cihly a... materiál. Je paráda. Tady bude to dříví. Na otop, jasně. A bylinky, okej, okay, nebo to... Co to je ten bordel na otop? Tak, problém je, že já s tím neseberu tolik věcí, no. Tyjo, tady je věcí. Wow, tady je věcí. Si dáte srandu? OK. To je až provokace, jako upřímně. To je až jako úplná provokace. Tolik věcí a tak málo místa. Tohle asi úplně brát nemusím teďka za začátku. Minimálně nemusím to brát teďka. Ale to bude furt to stejný, co beru bylinky a to, no. Kolik se tohle tam vejde? 10, ok, vezmeme po 10. Ne, vezmeme po 10, vezmi to všechno, že jo? Ok, tak znova. Tady to vrátíme zpátky. Tak, lopata, to se mi bude hodit docela. Zatím asi. Hnojivo, tady je hnojiva, ty bláho. Zeleninu asi brát nebudu, tady bude to stejný, to je jasný. Já chci nějaký jiný věci, hele, taky. Tady nějaký bordel na zemi, to by mohlo být zajímavý. Oh, wow. Škoda, že nemůžu víc odzoomovat, když chtěl vidět, jak to vypadá. Ty kráso, ok, dřevo berem. Dřeva tady bude možná málo. To je krásný. Wow. OK, to můžu vzít všechno. Jasně, už začíná... už začíná být teploučko. Máme ještě čas chvilku. No, to už tam nedám. 5 cihel si myslím stačí. Tohle stačí asi, co máme. Dřevo, kdybych našel ještě, to by bylo super. Možná tady, to je strom. No, není úplně strom, ok. Vznáší se to, ok. Hele, je to keř. Sice nehoří ten keř, tak je to dobrý, žádný znamení tu nemáme. Ale... ok. To je spousta tohodle. Jo, počkej, vlastně teď je to náhražka za dříví, že jo? Vy nemusíte dělat dříví na otop. Teď mi tak dochází, že jo? Že proto je tady tak málo dříví, protože máte vlastně surovinu navíc. No, tady ještě bych se mohl podívat.
Já vím, že teď už to začne být hnus, ale mohl bych si ještě podívat sem. Jo, jdi zpátky, ano. Oh, shite. Hele, lopatu teďka nepotřebuju, tu si můžu vzít tady a pak si a pak tam vykopat ten spodek, ale teďka ji nepotřebuju, tohle potřebuju na stavbu, Tak, a už okamžitě je nemocnej. Wow. To je hnus. OK. Jakmile chvilku zůstane v tom červeném, tak je okamžitě nemocnej. Nějaký úpal, úžeh nebo co. Jasně, dobrá. Začátek nového dne. Brutálně unavený, brutální žízeň. Napiješ se mlíka, bude ti to stačit. Hele, tady nějaký event. Oh, wow. Kolektor. Běž to skolektovat. Hele, OK. Mlíko stačí jenom na... na žlutý, ale to nevadí. Jo, počkej, ty zvířata! Wow, my je musíme nakrmit. Fuck. Ty si běž lehnout. Mimochodem, kde je ta slečna? Tohle potřebuji dělat. Asi dvakrát. Ne, voda už umřela, ne, ta koza. Mi neříkej, že mám zase mlíko. Ne, tři tam jsou furt, dobrý. Čtyři tam jsou? OK, zase mám mlíko. Už mám jedno jídlo, hotovo. Ano. Tak, nakrm je. Rychle, co nejrychleji. A nakrm je znova. Tak. Ty. Pojď zpracovat tohle. Dvě masa a šest vláken. Nebyl to náhodou 3 a 5 v tom předchozím? Nejsem si jistý. Oni jsou furt hladoví, ty kozy. Kozy. Tak. Oh. Slender, to je jako... nevím, hubená postava. Vyšla z tvrze. No, jako on to není úplně hubená, a to je jedno. A snadno ho rozpoznáš, je to Alexios, jeden z Viatorových věrných mužů. Je zřejmé, že absence jeho velitele je pro Alexiose přítěží nebo zátěží, břemenem. Byli spolu v mnohých dobrodružstvích a nemůže se smířit s tím, že Viator by mohl být zabit. Okay. Alexios hlásí situaci v tvrzi, když odkryje svou tvář, která je obvykle zakrytá, kterou si obvykle chrání před prachem, nebo před pískem, řekněme asi na poušti. Vidíš čerstvou jizvu, která vede od pusy až k pravému uchu. Modlete se za uzdravení mých bratří, říká na konci své zprávy. Nemocní nevydrží v přední linii dlouho. Okay. Také tě varuje před blížící se pouštní bouří. Oh wow, to je další super věc, kterou si tady musíme pohlídat. Je to bomba, to jsem si těšil. Okay. Která toto místo brzy zasáhne. Jestliže má o tom pravdu, den by se mohl stát stejně temným jako noc. A je, fuck. Zatímco ti to pomůže vyhnout se nepřátelským hlídkám, když prohledáváš okolí, zabrání ti to v průzkumu nepřátelských pozic. OK, takže... Že jako v noci mi to pomůže, ale přes den... Ne, vlastně v noci mi to pomůže prohledávání, ale zabrání mi to teda prozkoumávání. OK, Když se Alexios vrátí do tvrze, musíš stále přemýšlet, že je still kámel.
Musíš stále přemýšlet nad tím, jak jeho úsměv je prostě takhle tak široký. Okej, okay, to nevím, čemu se kření teda, ale... Cool, pojď sem. Ona je stále nemocná. Stále zraněná. Dobrá, takže my máme spoustu kdo umí stavět? Ona umí stavět, že jo? Building, okej, okay, pojď sem. Tak, ty jsi mi udělal to maso, ty mi pojď uvařit. Pojď mi uvařit tohle. Ty jo, chceme uvařit takhle 4 jídla. Asi jo, 4 jídla uvaříme, tak to je nejideálnější zřejmě. A teď pojďme stavět, asi dryer pojďme udělat, co? Dryer by nebyl špatný. Workbench by byl dobrý. Dryer nás stojí dřevo, okej. Okay. Dřevo je, to je svidníkvat, jo, to dřevo. Okej. Okay. Počkej, co potřebuji na ty nástroje mimochodem ještě? No, no, ty pokračuj. Tebe jsem chtěl. Na ten nástroj, co potřebuju. Dvě prkna a jedno to vlákno, okej. Okay. Máme něco, co jí můžeme poslat mimochodem. Bandáže. Tři zraněný, jeden mrtvej, do prčic. Za 3 dny další bitva. Já je můžu poslat... No tohle ne. Takhle třeba dvě tyhle věci. Oni nejsou hladoví ještě totiž, to je docela zajímavý. Pojď zkusit rybařit. Musíme rybařit. A já musím udělat nějaký ty... Jo, já potřebuju tu stanici a potřebuju tohle doprčit taky udělat. Herbal workshop, já potřebuju... OK, workshop nepotřebuju teďka. Pač nemáme žádný rozbitý zbraně od nich. Ale máme zraněný vojáky. Takže tohle je důležitější. Abych udělal bandáže. OK. To za prvý a za druhý pojď tam dát železo, možná? Materiál. Cihel máme teďka docela dost. Železo potřebujeme. OK, železo potřebujeme. Tak, dej tam železo. Ty rybaříš, jasně, dobrý. A pojď to postavit, dobrý. Se zvědavý, jestli se tady rychleji zkazí maso třeba. Že je větší teplo. Dávalo by to i docela smysl. Mimochodem, co všechno, z čeho všeho můžu dělat to jídlo pro zvířata? Ze všeho, OK. Protože oni jsou furt hladoví. Jsem zvědavý, co bude z toho rybaření. Tři musíme udělat. Děláš se tři naraz, nebo se dělá jeden a pak druhý a pak třetí? Asi postupně, že jo? Ona má building, ale nemá crafting. Já nemám nikoho s craftingem. Škoda, že tady nemůžete přepínat mezi nima. Takže musíme přepínat takhle. OK, mám crafting. Jeho crafting. Ale on je nemocný. On se musí odpočnout. Stejně to teďka nezvládneme. Jo, 1, 2, 3, OK, OK. Stejně to teďka nezvládneme. Ale to je ta písečná bouře už. Pojď vybrat ty. Pojď a nakrmit je, to budeme potřebovat teďka. To jsou hladový ty kozy, ty, to není normální, jako. Počkej, Bagot, OK, jsou 4 jsou. Gufra je poslední, Gufra, jo, jsou 4. OK, Gníza. Dobrá, teď už snad nebudou, teď budou well fed, nebo fed aspoň. Co? Fed, OK, fuck.
Dobrá, konec. Bylinky jsme vyrybařili. Takže to je ekvivalent toho prohledávání toho bordelu tam. OK. Dobrá, tak jo, konec asi. Konec. Takže teďka, velmi unavený je Demetrius, jasně, ty budeš spát. Unavený, teda nemocný je ten, OK. Já možná bych tě poslal, tyjo, do toho. Ne, musí se vyléčit do prčic, ona je lehce zraněná, furt je zraněná, no prčic, no nic, pojď scavengeovat, já za to nemůžu. OK, já za to nemůžu, start scavenging, OK. Tak, pojďme. Já můžu jít dolů ještě mimochodem, ale říkám si jako, že bychom počkali možná. Tady nějaký event teda. Že bych chtěl jít ještě dál tady, jako se podívat trošku. Tady je mrtvola. Cenosti teďka nechceme. Oh, ono to fakt hníje, to maso tady. OK. Ono to asi začne hnít v momentě, kdy to objevíte, jo, že to spustí jakoby. Protože tam bude asi nějaká, tam to není asi daný možná. Mě zajímalo, kdy se to, kdy je to daný, že co jo, že jakože kliknu na to, co se tam, kdy ta hra jako ví, co se tam objeví, jestli v tenhle moment se to jako náhodně generuje, nebo v momentě, kdy se vygeneruje mapa, nebo je to prostě daný v momentě, kdy, já nevím, založím novou hru. Protože kdyby to bylo v momentě, kdy to prohledám, tak jo, boom, hra náhodně vygeneruje maso a od té doby, co já ho objevím, tak vlastně se to maso bude kazit. Protože blbost, aby se to kazilo už od začátku hry. OK, to jsem neobjevil a to se kazí. A nebo možná to je takhle vygenerovaný, že se může vygenerovat jako kazící se maso. Možná to je jako udělaný takhle schválně. Co? Ne, nevím, jestli chci zeleninu teďka. Nevím, OK. Oh, pozor, stráže. Ten obchází tady určitě dolů. Dobrá, tak na to dlabeme, kamaráde, už. Protože ono stejně za chvilku bude teplo. A já můžu jít ještě i nudy. Okay, takže víme, tady je stráž už jedna. Můžeme jít tady nahoru. No, tady jsou další trosky. Okay. A proč ne? Materiál by to chtělo nějaký, abychom mohli dělat další cihly a další železo. Oh, kámen, skvělé. Tak, hlavně, že ten jsem potřeboval, tyhle minulou sérii, že? To mi ta hra nenabídla. A jednou. Ale vlastně, jo, já jsem zapomněl, že já potřebuju tím trebušetem se střílejí. Ty to psali. Rudin to psal, myslím, že v komentáři, že tím trebušetem se střílí ty kotlíky naplněný dechtem nebo co. Já jsem to pak na to koukal vlastně, čímže se to vlastně plní, kde se to bere, a je to, jak jsme chodili dolů k tomu přístavu, tak když jsme se šli z těch schodů, tak úplně doprava jako na kraj, tam byl takový molo dlouhý a byla tam mrtvola, která hnila přes celý to molo. A bylo potřeba jí spálit. Já jsem to furt odkládal, říkal, přijdu příště, nikdy jsem tam nepřišel. A ono, když tam jdete, když to spálíte tu mrtvolu a jdete dál, tak jsou tam pak pece na ten dehet a můžete tam dělat tyhle ty věci, no. Jop, to jsem tam minul, no. OK, konec. Konec scavengeování, konec prohledávání, tu písečná bouře. Ježišmarja, tady bude, Oproti předchozímu tomu scénáři, tady je hodně velký problém se zdravím. Tady prostě jsou lidi hodně nemocní, zranění, i ta písečná bouře ovlivní naše zdraví, omezuje to dohled a jak tvůj, tak nepřítele,
a během prohledávání na několik dalších dnů. Oh. Nebesa se změnila, se zbarvila do žlutá a vzduch je naplněn prachem a tvé plíce začínají bolet. OK, takže nějaký asi, řekněme, pohyb venku bude bolet. No dobrá, tak jo, to si necháme zase na příště, protože pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Seed Survival Glory a Victis. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.